Ve čtvrtek 20. dubna přišli k zápisu do prvních tříd děti, které budou od září navštěvovat některou ze tří hlineckých základních škol. Mezi 10. a 16. hodinou navštívilo školy 135 dětí, z toho 14 dětí mají zažádáno o odklad. Předškoláčci ani v letošním roce nešli do neznáma, školní prostředí znali z jednou otevřených dveří předvánočních akcí nebo z návštěv se školkou, které se v našem městě opět staly dobrým zvykem, který dětem velice usnadní přechod ke školnímu vzdělávání. Základní školy Ležáků, Ryslova a Smetanova už znají nové prvňáčky, kteří je navštívili během čtvrtečního zápisu. Předškoláčci stejně jako v loňském roce chodili k zápisu postupně, na každého si ve škole paní učitelky udělali dost času. Děti dokázali hezky pozdravit, představit se a říci, kde bydlí, nebo zarecitovat oblíbenou básničku. Poznávali písmenka, barvy, zvířátka nebo tvary a počítání do 10 bylo pro ně hračkou. I s prací na interaktivní tabuli si hravě poradili. Ve škole se líbilo jim i jejich doprovodu, třeba mladším sourozencům pestrá výzdoba a barevné třídy přímo učarovaly. Děti si ze školy odnesly dárečky, fotografie a další předměty, které pro ně připravili kamarádi z vyšších tříd, které budou od září denně potkávat. Přesné údaje o počtu skutečně zapsaných dětí v letošním roce zatím nejsou k dispozici. Některé děti zatím nemají vyřízené odklady, proto nyní uvádíme alespoň počet dětí, které přišly k zápisu. Na základní škole Ryslova přišlo k zápisu 46 dětí, dvě mají odklad, budou otevřeny dvě první třídy. Na základní škole Ležáků přišlo k zápisu 43 dětí, 32 nastoupí do první třídy a 11 požádalo o odklad. O zařazení dětí do přípravných tříd požádalo stejně jako v loňském roce 24 rodičů. Na Ležákovce by měly být otevřeny 4 třídy, z toho 2 první třídy a 2 třídy přípravné. Do základní školy praktické letos nastoupí 2 prvňáčci. K zápisu na základní školu Smetanovo přišlo 41 žáků, jedno dítě má odklad a budou otevřeny 2 první třídy. Přejeme budoucím prvňáčkům, aby se jim ve škole líbilo tak, jako ve čtvrtek u zápisu.